Doufám, že jste poznali vedle Petry Janů také Petra Jandu, Karla Zicha, Pavla Bobka a Josefa Laufra. Výborně, máte bod. Ale my se podíváme na další prkna, která znamenají svět. Tentokrát to budou prkna divadla Semafor. Končí sice hra s pidlou v zádech, ale Josef Dvořák začíná svůj úžasný monolog. Víte, co je nejhorší? Umírání. No myslím, v civilu to je dobrý, to s vámi akorát křápne, ale na jevišti, to je trapas. Dospělý člověk, jak tady leze. Já lezu k té štěrbině, kdyby tam něco bylo. To je příšerný, já se tak stydím. A to se vyučuje. Pozor, to se vyučujete v osnovách. Skutečně. To můžete mít, já nevím, z umírání 1, ze života kuli. Jo, to je celá technologie, to je zpracovaný. To já tady nepředvádím nic novýho, to přijde na jeviště poměrně zdravý herec. No, nemluvme o hlavě. No. Celý večer se nesmějete a zrovna tomuhle místu. Teď začne povídat si s divákem, ho se rána udělá. A! To! Prd! To! Čert! Prd! Všimněte si, levá noha basuje. Pravá ruka čumí do prostoru. No, to je takový zbytek z první republiky. No, v moderním herectví se to řeší takhle už. Jo, to je hrůza. Ne, že to je hrůza. Tohle je hrůza jako to umírání. To je peklo. A to já mám ještě kliku, to mě střelí až na konci představení. To jsou kolezy, který jsou takhle pisnutý na začátku představení. Teď ležejí a nemůžou dejchat. Teda můžou, ale nesmějí. Jinak by to nebylo umění. To je horor, vemte ty lidi, koukej, první řada kolikrát, jo? První řada, ta už nesleduje představení jenom toho chudáka. Ten leží, bojí se pohnout a první řada, tam se může... Počkej. Neuvěřitelný. Mámo. Ale mámo. Jo, pardon, mámo. No co, máte stejný tepláky, no. Hele, vidíš, to dejchá, člověče, dejchá. Zkuste nedejchat, to se vám frňák nafukuje a vzduch polehne. A nebo mouchy. Mouchy jsou bestie, teď. 7:45 a oni kolem divadla. A už se jsou po plakátech a borduje se. Ten chudák tam leží, nemůže se bránit a oni mu po rypátku. Já vám řeknu, to jsou těžce vydělaný peníze. Neříkám poctivě, těžce. Navíc, teď mě napadla jedna věc. Nerozumím tomu, takže o tom budu mluvit. Vůbec nemá takový pocit, jako kdyby celá světová dramatika byla nějakým umíráním postižná? To snad každý kus už končí tím, že no, nechoďme daleko. Třeba Japonci. Každá druhá hra končí tím, že dotyčný Japonec páše harakiri. No, ono je konec představení, Japonec přijde. No nic, oni nejsou tak vyžraný jako já, že ale...
teď má problém nějaký, že jo, to už je jejich věc. Třeba dostal práci a... No hlejte, vy se smějete, ale to může být pro Japonce šok. On už byl zvyklý dopoledne ležet doma, panečku, a teď budík ráno 6 hodin a on... Stará Japoncová vaří logry a... Není jednoduchý. My máme právo na práci, oni musí dělat. S takovým člověkem může dělat hrozný věci. On veme tu samurajskou kudlu. No, to se dědí. V každém státě se dědí něco jiného. U Japonců kudla jsou státy, kde se nedědí nic. A to není tím, že by neboštík byla komej. Prostě... To byl hezký potles, tomu se říká útrpák. Japonec... No, už to napravil. Japonec veme tu kudlu, to má čepel ostrou z obou stran. Skutečně. Převáže bílým hedvábným šátkem. Viděli všichni, ne? Byli všichni v Japonsku. Ne. I Vilenoši. Tak pro ty, co nebyli, naposled předvedu. Jdeme kudlu z bední. Vykřikne. Ucukutej, Yamancha, boháču! Pardon, já to neříkám, protože bych se vytahoval, ale... My tady máme kontrolu z japonské ambasády. Hiro. Tenhle je dobrý. Toyota! To je japonský garáž, mistr. No tak pojď, až si pojedeme. Japonec vede tu kudlu a... Tak tohle prvek už známe. Smějte si tuhle chvilku, ani s Japoncem není moc řeč. Ty fajnšmekři si tu kudlu ještě obracej, no. S tím nebudu zatěžovat. Mě ještě napadlo, takový harakiri po česku, to musí být spíš legrace. Si představíte, jak ten chudák vyfasuje tu kudlu, je to tupý. Teď co s tím? Návod je japonsky. Ale zlatý český ruce, čapé kula. Jo! Všimněte si. Čech opakuje známé prvky, ale všemu se diví. U divadla a